zapálím. Počkej, máma musí zapálit. Pozor, Oskárku, pozor, pálí. Pozor, dej prstíček pryč. Ježišmarja. Nebojte ten srdlo, víte, ten ohňostroj. Nedávej mu tam, ty k těm očím neblázni. No. Jsi špetlík. Na narozeniny jsi ho ještě nebál. No. Bye bye, tak pojď sfouknout, pojď. Jak se toho jako chudák jako to Borek, podskočí. ne, když takhle kousek od hlavy ti srší takovýhle oheň, prosím tě, jsou nápady. No podívej, máš tady dárky, pojď, máš tady čoko. Podívej, máma to vezme, to prskadlo. Máš tady čoko a dárky, pojď. Dárky, pojď dělat hačí. Hačí a rozbál to hezky. Mě to ještě nehází do koše, ať Jo. neskoří ještě koš. Hele, podívej. Mama ti pomůže to rozbalit, jo? Tak. Co tam je? Co tam je? To není králík, to je klokan. Klokan. A co je tam ještě? Želva. Želva je tam. A co je tam ještě? To není haf, co je to? Ani myš. Veverka. No. A co tam máme dál? No, pořádně udělej škup. Pořádně, takhle tam strž prstí. Udělej škup. Ještě bude trvá to, bratránci, ty to mají fuk. Ukaž. Takovou. Já jsou ještě malý, mámo. Ťuťu. A jakou má barvu ťuťu? Počkej, to vyndám. Jakou má barvu ťuťu? Ťuťu. Bye bye. A co je tady? Tak, udělej škup. To je autobus. To je Birdie. Birdie the bus. Juj. Tak. A ještě tady máš jeden, podívej. Ještě tady je veliký. Co je ve velikým? Udělej škup. Takhle si tady dej autobus a vlak. A podívej se, co je ještě ve velikým. Co tam je? Udělej škup. Tady udělej škup. Tady, podívej, tady. Tak a pořádně škubni. Tak, ještě. Co to tam je? Kde to je? A jak se jmenuje Haf? Je to Fík? Fík? Ještě udělej škup. Fík je tam. Tu máš pucle, to můžeš
můžeš s tátou skládat. To můžeš s tátou skládat fíka. Počkej. Tak. Jej. Podívej, kolik jich tam je. No. Pinka. Tak to už to můžu vypnout. Bum. No. Musíš opatrně, aby si nezničil. Náskapej si čokoládku tady. Už to vypínu, ne? Já nevím, jak se to vypíná.